Čau čau, zdraví vás Dark Time a je tu so mnou tiež Ankaido. Čau. A teraz tu není s nami ešte ThePreGames.cz. On ani sem nepríde ako hrať túto hru, lebo nemu nejak to blbne. A môžeme si hneď ukázať moje veci. Toto sú moje veci. Tu máme to zaradené Pyro, Scout, Engineer, Spy a tak. No a teraz sa Teraz sa pripojíme na server menom Duckplay. Hej. Tak môj najobľúbenejší je Pyro, Spy a Demoman. To sú moje najobľúbenejší, asi tak nejak. A moje nejoblíbenější je Pyro, Sniper, Spy a Demoman ne. Tak najväčší môj damage bol ako poškozenie, bolo 10 023. A Já 849. 8000? Ne, 849. Lebo ja som ich zabil dosť veľa, akoby skoro celý tým naraz. Počkaj, ja si ešte musím nastaviť to zvuk. Dám to trochu tichšie. Ne, už se ti to načetlo? Hej. No. Ja budem Spy. Já budu Sniper. S lukem. Inteligentní. Aj tak toto Nebo je... nevím, jestli si dám luk. On je totiž sice dobrý na náhodný zasáhnutí, ale zase ta sniperka je lepší na, když chcete mířit rovnou. Ale zase se hůř trefuje s obouma. Fuck, on ma zapálil. Som mŕtvy. Máš blbý. Ale ja neviem, koľko budem to natáčať. Nějaké ne. To je ten problém. Mal som si zapnúť stopky. Seš u modrej? Červené. A tak jsme proti sobě. Kdo vyhrál? Vy. Ja neviem, A já či... jsem ještě na spavnu. Hej, podľa čoho by som tak mal zistiť asi, jak dlho natáčam? Já nevím. Hej, oni... No, ono sa hrá koľko? Nepíše to tam? Ne, nepíše. Ne, dokud to jeden tým prostě nedá jedno kolo. Tak po kole to prostě ukončíme. A čo keď to bude hneď? Se nemyslím. A toto je vecička, že keď ma niekto trafí, tak on si bude mysleť, že som mŕtvý, ale nebude, lebo ja sa zneviditeľním pri tom, ale on bude vidieť. Kdybys viděl to skill. Scout vyskočil, letěl přímo proti mě a vystřelil. Mrtvý scout. Počkaj. Tak, já mám takovou mušku, jakože nemám mušku. To je debil! Dáš zlámat teďka lagy. To je lagy. Neznášam Pyra, budem asi Jaký máš teďka lagy? Ne, ani ne. Já jo. Hej, to čo má? Hej, on má ten nejaký nový saper. No, ja mám to, hej, víš, jak ja mám to videnie na toho, jak sa volá, na Pyra. Já taky, já to mám i na sniperovi, ty. To je úplne nechutné, ty kokos. A to nie je to škaredé, ale mne sa to moc nepáči. To bol jaký brutálny zvuk, ono, že a teraz som zabil někoho. Tak kdybys to tady viděl, on tady stal scout u dispenseru proti mně. No. Já stál u toho dispenseru, tak já se ho nevšiml a pak přišel inženýr a zabil toho scouta. Mal som si asi radšej spustiť stopky, čo? Jo no. Nevadí, bude to trochu dlhšie. Jak som to tak 20 minút, 30 maximálne. Jo, hej, Spy. Tohle by se možná stihlo ukončit. Tak Spy je v ryti. What? Aha, jsem trigana. Já mám blbý věci zase.
Nemáš tak zlé věci. A já jo, protože jsem si dal teď dobrý věci. A já už jsem konečně rozpadnutý. Hej, někdo našel Nataša. Jo, to mám taky. To je na Heavyho, ne? Aha, Taky, to zpomalu. taky černý gulomet. Vlastně ten minigun. základně s tím na to náboje má černý. Jak úplně stejný. No OK, fuck. Ještě zabije zase Centrigana. Lol. To mě... Já si střelil šíp, já dal headshot scoutovi a přibouchl jsem ho šípem do hlavy do zdi. Takže visí na zdi. Aha, zbývající čas mapy serveru. Kde to máš? Keď dáš escape a tam v svojom týme, že tam máš skore a odezva a nad tým máš čas. Tak ja budem napríklad točiť do 20, jak tam bude 20, ne? Počkej, někdo píše. 25 to bude lepšie. Hej, 25 to máme ešte docela dosť. Skoro sa zatrafil. Niekedy je dobrý ako demoman, ale niekedy To ne. pro mi píše. Na Skypeu, ne? Jo. Už jste dotočili? Napíš mu, že až za, neviem. Já mu napsal ne. Hej, ja som zapalil! Au. Tak Možno skape. já jsem jednou Hej, skapal. Ježe, tento sa volá Chleba, ty kokos. Hej, mám tak dostal já som jsem achievement. nedávno jednou jsem vystřelil po heavym šíp, netrefil jsem se, ale trefilo to za něm běžícího inženýra, jo. Takže ten inženýr byl mrtvý. To je tiež Naštve. dobré na to. Hej, naštve. A kebych A sa... nebo jsem pověsil skauta třeba na zeď. A kebych ste chceli vedieť, jak si môžete pozrieť achievementy, tak idete escape, dáte toto, zobraziť achievementy, je tam v češtine. A toto si navolíte, tu máte skauta, snajpera, si dám napríklad pyro a tu mám všetky achievementy. A tuto úplne dole mám tie, čo som už splnil. Tieto som splnil, čo sú akoby vyfarbené. A tie, čo som nesplnil, tie ešte nie sú. A kto tu máš s tým v češtine, tak môže si to prečítať, že čo to je za achievement a spraviť si ho. Když tak případně dáme odkaz, kde se ta hra dá stáhnout. Ale však kto z nich má Steam, tak to. No právě. Tak mu zase napíšu iba Team Fortress 2. Tak ale, aby to nemusel hledat. Jaj, tak to by sme dali originál stránku a tam by si dal dole, že hrát, kto to má v češtine. A tam by, že by sa vás pýtalo, že či máte Steam. Vy, že nie, alebo áno. A poradím vám, že strašně jednoduché je to se zaregistrovat na Steamu, takže Něco ti řeknu, jak se používá ten Dead Ringer. musíš mať právě tlačítko. No, No, držet? a ne, iba stlač a máš ho v ruke. no. No, A jsem neviditelný? ne. Až A keď, co mám keď dělat ťa, potom? nič nemusíš, však musíš ho mať iba právě tlačítko, keď ťa někdo strelí do teba, tak zkus to. Strelí někdo do teba a ty jako budeš zomreš, ale ty nezomreš. Ty ses neviditelný. Já vím. Tak toto funguje. Hej, to je můj. Hej, Jak mě to zabít? preradilo ku vám. Takže proč nemohl jsem ničiť to. Hej, tam tu si, čau. A keby ste chceli od kamaráta zistiť veci, tak počkaj, kde si? Abo tam. Tak musíte na ňu dávať F-ko. Toto je... What? To nejak ma dal dole. Dám si niečo iné, dám si spája. A ešte máme tak 10 minút cca. No tak asi, no vlastne som sa nemôže dostať spať. No, tak sa teleportujeme. Hej, myslíš, že byš
že by šlo to dát na spawn teleport a on by se teleportoval zlý spy, aby byl za někoho prezlečený a by ho to teleportovalo. Nevím, já tě vůbec nevnímal, ale já jdu za Pyra. A umíš tahat za spy líp než já. Já jdu za svého oblíbeného Pyra. Úplně s luxusní sekirkou, se kterou když do někoho fláknu, jako začne hořet. Je vlastně všechny 3 zbraně, když je použiju a do někoho se trefím, tak začne hořet. Hej, lebo ty máš ten... Flare gun. Hej, čekaj na spavnu. Později, já už jsem u té rakety. Fakt. Lebo ja by som vám ukázal fanúšikom, jak sa to... Bo keď na ňo dávate F-ko v kuse, tak vám to ukazuje, aké má veci. Tento má napríklad robotickú ruku a ten je zase engineer. A tak toto prostě Tak ide, to se podívej na. Já nemôžem, ja idem zachrániť svet. Jo, no, já jdu taky, já se za... Ne, já budu hrát prostě jenom za snipera. Zato mi to jde snad nejlíp. Dark, stalo se ti někdy, že za spáje zabil taky spáje? Koľko? Co? Čo? Čo si hovoril? Co? Čo si hovoril? Jestli se ti někdy stalo, že jsi zabil proti nepřátelského spáje. Hej, zabil som. A víš, co je úplně luxusní, když se přestrojíš za jinýho spáje. Ja Z viem. druhého týmu. To keď dáte toto dolné na 9. Neviem, či toto je spy, alebo ne. Ne, není. Toto je Ankaido a Já někoho trefil. ja som zabil niekoho. Taky se si všimnul. Hej! Čekaj, musím sa dať 9. Teleport sem. Já mám lagy. Kurva, jak to môže vedieť, že ja som spy? Česky. Nebo slovensky. Český, lecký, politický, český, pecký, ja neviem, jak to je. Ne, česky, lidsky, politicky. Hej. Já... Ne, prosím, ne! Tak. Tak sa to robí. Ja zase nejaké logo musím hľadať na YouTube, on za chvíľku ma jebne. What? On náhodne strelil a zabil ma! Kdo? Demo man. Demo? Ty jsi mrtvý? Jo, zabil mě spy, který má ten rampu. A vlastně ono tě to zmrazí, když ti dá backstep. Hej, počkám na teba. Keď sa spavneš. No, kde si? Ještě se nespawn. Ne, my jsme prehrali. Vyhrali? Tak to je prohráli. To bude asi konec, ne? Ne, ještě ne. Ještě máme 5 minut. Já ještě. Oni ma nemůžu zabít. Kde si? Tu si vidíte, jaké mám věci. Tak je to. To je prostě rodinný sniper. To jsem prostě já, Ankaido. Toho nikdo nezná. Až na mě. Ani já se neznám, tak se řeším. Hej, jak ten spy může mít tak málo životu, ani nezačal ještě hrát. Fucking! Zabil jsem spáje. To víš, no, když se převleče za mě. Další spy, ten samej dokonce. Jak to věděl ten? Zabil. Hej, to je jaký dlhý názov. Gloves of Running Erginetly. Jsi něco dostal? Ne, někdo dostal.
Já zabil to jednoho z toho samého spáje je dvakrát. Asi mu měl Deadringer, takže jasně jenom jednou. Sekundu. No, No já tak nemám rád ty. Já nemám mužku. já mám ještě v uchu vodu, jak jsem se koupal, ty kokos. To máš blbý. To já neovlivním, jo? Jo a nemyslete si, že jsme úplný lamy, že prostě tady pořád umíráme. Radši nebudu říkat ani kolik mám úmrtí. Já 15. Už jsem lepší. Tak Já mám jakože rád. my víme hrát, len, jako nechceme se vychvalovat, to je jasné, že ne, ale. Jenomže teď mi nějak nešlo, byly tam asi 4, ani do jednoho jsem se netrefil, jo? Vedla! Vedla zmrde! Čau, jak se máš, bracho? Nevýhoda na luku je, že si nemůžete přemlížet. To už by byl nějaký super luk. No, keby se, lebo keď dáte, Ne, dáte 5 achievementů u snipera, tak dostanete luk jako dárek. hej, Za splnění achievementu. hej, a keď urobíte scrap metal, to se robí v crafting, to je někde, čekajte, já vám to ukážem. To je tuto, předměty, craftování. A to si někde vykraftíte, scrap metal, to musíte dát 3 věci z každého z jiného toho, z jiného druhu jakoby panáka, tak vám vznikne scrap metal a keď ten scrap metal dáte vedle nějaké zbraně, tak by vám to dať akoby o 1 stupeň lepšiu zbraň. Ako tak to bylo, keď som ja hral, už docela dost dávno. Ne, teď stačí, aby si udělal scrap metal, že dáš 2 nějaký zbraně. Stačí. Vlastně, že je rozložíš. Já chápem. Já si to možná spravím z nějakých věcí. Fakt, ten chebat je taky byl. Já mám tam fakáča. Nezbyl 3 životy. Hej, to čo má za brkovku tam ten scout, čo má takého takého smajlíka dole. Tak nejlepší, když ujde mu mana a máš si, že Gernit Launcher a dáš Gčko. Víš, proč tam má to ten papírek? No. Že on to tam je mokrý. No to je tam trochu tmavší. Ne, já jsem to nestihl, kurva. Já trafil jsem se tady, že to není nepřátelský spaj. To je na prdel, když to zabil 111. Když se převlečeš za nepřátelského spáje. Čo za nepřátelského spáje? Když jsi spáj a přestrojíš se za nepřátelského spáje. A čo s tím? Můžeš používat normálně neviditelnost a tak. To je fakt. Mi dal headu. Jak viděl, že... Ups, já jsem si buchal do mikrofonu. Jak viděl, že kam se Hele, Cheba je s tebou nejlepší přítel. Kdo? Jsi zlej, Cheba. Co já? Hej, koukaj, já jsem napísal lomeno a koukaj, jaký smajlík. Kruto prísný. Dobrý, nic. Je maraz jeden z těchto debilů. Oh fuck. Mama, teraz ne. Ne, nesnáším centrigany. Kde berou ty mini
ty jednorázový sentrigany. Já nevím. Ale to odpali a já to už ukončím. Jo, no. Takže jsme prohráli. Takže děkuji, že jste si pozreli tento první díl z Team Fortress a uvidíme se u dalších dílů z Team Fortress a Let's Playů. Loučí se s vámi Dark Time a Ankaido. Bam. Au. A dajte poprvé like a odber a dajte něco do komentářů. Čau čau.